Přáteličkové, tak mrknem na to tady. Máme tady krásného parádníčka v nádherném telíšku, úžasném od hodné tety Petry, která jej ušila, a hodných dárců, který ty telíšky pro nás zakoupili, penízky poslali a ještě i vlastně s pelíškem zároveň. Nádhera. No pojďme ke kocourkovi nádhernému, strašidýlkovi srdíčkovému. Chlapeček přišel kdysi do útulku ve velmi závažném stavu zdravotním. Jeho tělíčko čerpalo ze zbytkové energie. A to jsou takové případy, kdy vy vůbec nevíte, jak to bude pokračovat, co se bude dít, jak se bude dít. Vy to nevíte u žádné kočičky, ale tady tyhle ty zbídačený, zubožený kočičky, to je opravdu velký a neskutečně jsme byli moc rádi, když on to chlapeček zvládl. Nebylo to jednoduché, podotýkám, bylo to vážné a zažívali jsme spoustu vlastně záležitostí, kdy chlapečkovi nebylo nejlépe, reagoval špatně na infuze, měl tam krevní bakterii, schnilé zoubky, ze začátku vykašlával škrkavky a tak dále. A on už je takový dědulínek, kterého my kontrolujeme, je úžasný, má chronické vlastně onemocnění horních cest dýchacích a čas od času je potřeba vlastně chlapečka přeléčit, když to jde, zajde vlastně za hranici takového toho normálu, standardu. Jinak je to úžasný chlapeček, úžasný parádníček, milované zvířátko, tak teďka ňufnem, aby jsme potvrdili, co teta říká. A on měl i problém vlastně potom, když už byl začleněný tady do skupiny, tak jsme řešili hnisavý absces v bříšku. Museli jsme, sonovali jsme několikrát, bříško bylo nafouklej, zjistilo se, že tam jsou cysty, které praskají a objevují se znovu. Na sklíčku nám to ukázalo hnisavý vlastně spoustu bakterií a takovou zoologickou zahradu, se dá říct, takže se musel chlapeček, musel na sál, musel do Prahy na vetcentrum, museli mu otevřít bříško, vlastně zrevidovat to tam, dát tam takový vnitřní drén a odeslat vzorečky na histologii. Naštěstí všechno dobře dopadlo, což jsme moc rádi. No a na stará kolínka museli jsme tady upravit i papáníčko, nejen kvůli strašidýlkovi, chtěla bych podotknout, ale máme tady i pacienta Batmanka, to je takový velký a vážný pacient také. A zkrátka dobře, oni fungují, ty kočičky, dobře, ale musíte jim uspůsobit ten životek, ale to víte, to všichni víme, že to tak je a zkrátka dobře. A tak dále, takže jsem tam nějakou tu zácpu, no musíme dědečka hlídat, tak jako všechny kočičky, je úžasné, já nám tu sešel pavijánek, jo, tady vzadu, sešel, skočil ze škrabadýlka, úžasný. No přátelé, mějte se moc krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, tak paráda, paráda je to, parádní děda je to, parádní dědeček, mějte se, nashledanou.